momentálně se nacházíme na poligonu CID tady u nás v posádce v Bechyni a probíhá zde výcvik týmu EOD. Tak výcvik probíhá tím způsobem, že se jedná v podstatě o scénáře z bojového nasazení našich příslušníků, kteří absolvovali své mise v zahraničí, ať už v Afghánistánu nebo v Iráku. Výcviku se účastní 6 týmů. Máme tu tým z Ameriky, z texaské a nebraské národní gardy. Potom tady máme tým vlastně ze skupiny speciálních sil 601 z Prostějova. A pak tady máme 3 týmy od nás, vlastně z roty EOD z Bechyně a jeden z roty EOD z Olomouce. Máme tady velké množství připravených scénářů, kterými si během tohoto výcviku příslušníci EOD týmu projdou. Na základě dlouhodobé spolupráce s příslušníky americké armády, s příslušníky EOD jednotek během nasazení v Afghánistánu, tak jsme získali z programu FMF v podstatě techniku, ať už se jedná o pyrotechnické roboty Talon, ať už se jedná o pyrotechnické obliky EOD. To znamená, že v dnešní době jsme v podstatě plně vybaveni materiálem, který používají jednotky v zahraničí. Co se týká příslušníků EOD jednotek z texaské a nebraské národní gardy, tak jsou to profíci, kteří absolvovali množství zahraničních misí. Spolupráce s nimi je na velice dobré úrovni a je vidět, že mají za sebou řadu zkušeností.